Čas probudit iPhone uživatele. iPhone uživatele, ty vole, jak to má specificky prostě. Jak specificky ví. Láv, jsem znova na sračku. Já mám nektar na gift. Komu já to dávám? Achilles. Ale můžeš to přijmout. Srdíčko. Už u něj mám 3 srdíčka. I'm pleased to see it. I'll try to travel for the both of us, Achilles. I've seen so. Dallas ta Medusa, ty vole. Hi, Prince. I fed Cerberus already. All 3 heads. Bye, Dusa. Už nakrmila Serba. Back already. Oh, ow, so you got burned down to a crisp out there, standing in magma, right? I know you've got your burning feet and all, but standing in magma, why? O, já jsem se zabil, abych si dostal zpátky sem, ne? Father, you always said the Olympians wanted nothing to do with our kind. But doesn't Charon work directly with Hermes? Maybe it's you who wants nothing to do with them. I want nothing to do with them, correct. My hasty nephew assists Charon out of necessity alone. Not even Thanatos is able to keep up with the rate at which mortals expire and muster. Want me to pitch in? No, I think not, boy. I don't think so, boy. Se mnou nechce mluvit, jdeme rovnou na run. Lore můžu nechat na jindy. Jsem si odemknul kvér. Nějaký další píčovinky. Deep pockets. Já si šetřím 500, abych měl ještě jeden život navíc. A 20 klíčů potřebuju na další statistiky. Nazdar, bráško. Bum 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 bum. Piu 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 piu. Máme tady rukavice, luk, štít je hodně zajímavý, kopí, klasický meč, a ještě mají i dark upgradey. A to už jsem tady najebal do toho kvéru. Rukavice jsou prdel, štíte, jak je velká prdel, co si vezmu. Prachy navíc. Jo, tohle je to, magický vajíčko. Když vlezu do díry chaosu, tak mě to nestojí peníze, teda nestojí mě to život, já mám šanci, že mě padne lepší chaos požehnání. Let's go. Oh, hnedka upgrade na kvér. Tvůj útok dává damage v oblasti a zpomaluje. Tvoje speciálka je raketa. Triple bomba. Zkusíme triple bombu. Piu piu piu. Ty píčo, slušný. Hotovo. Klíček, nice. Ta bouchačka nemá zase jako tak velký damage, ale ten fire rate dokáže být docela hezký a hlavně má range. A některé ty upgradey na ní tam pak jsou docela pěkný, třeba že když ji nabiješ manuálně, tak pak má bonusový kritikál hodně velký. Tohle je docela pěkný ten nálet teda. Jsem to dohrál 7x na HC a to, jak se pokaždé posune příběh, je na té hře super, na stream asi nic moc, jelikož je to na desítky hodin to projít celé. No, no. Opilecký dash, epický. Já to nechávám za mnou skvrnu, která je ožere. Není to něco jako Binding of Isaac? Roguelike hrano.
Do not mess with me right now. You're nothing. Další klíček, bomba. Znova Dionysus. Tak ještě jednou. Ve tlouštíkně sejmu. Trippy shot. Tvůj cast udělá obrovskou explozi. Ale proč ne? Boom. Takže mám jednu explozi a pak další ještě na pravým jako cast. Aha. Trošku šedý. Oh, chaos. Děkuji. Moje fontána, co jsem si vybudoval. Životy plus. Peníze nebo Aquaman. Vezmeme Poseidona. Ty máš migrénu, kus čárkou. Co máš hezkýho? Tvůj útok dává více poškození a odhazuje enemáky. Attack damage plus 41. Sweet! Díky Synflexi za 50 kůvovký, kde je za pajdičku, děkuju. Teďko z toho mám stříkací gunu. Water gun. Peňáze. Tohle to chci. Tohle nepotřebuju. Další šedý. To je hezký, že se s tím dají prediktovat těch spawny. Nebo teda spíš prefireovat, ty vidíš, kde oni budou. Obchodník. Renovace. Vezmu obchodníka. Náhodně kupuju tady neznámou věc. Ares, proč ne, to beru. Attack special cast plus 10% damage, sweet. Toto vezmem taky. Upgrade již nasazený schopnosti, to stane špatný ty věci, co mi zatím padají. Vylepšíme si Tempest Strike. Vykřičník nebo upgrade? Vykřičník mi dál. Šedý nebo životy nebo mince. Tak si dáme další upgrade spíš.
Jak můžeš být s těmhle reflexama ve skurveném Silveru? Tahle hra nemá ranky. God's grant me strength. Artemis. Gimme. Krotitelé draků sem vtrhli se svojí bandou v počtu 155 lidí. Kdo jsou krotitelé draků? Historie postava, s kterou si jde promluvit a dá ti nějakou odměnu. Jo, já vím. Jdeme rybařit. Kurva! Too early. Jsou lidi, co krotí draky. Aha. Special je stronger, má 20% šanci na kritikál. To beru. A už je tady první boss. Jak moc jsi mladý, že neznáš D&D? Já znám Dungeons and Dragons, ale já se ptám, kde jsou krotitelé draků, ne co je D&D. Ty bomby teď totálně zničily. To se na mě pěkně lepí, ale... Dead. Je to parta lidí, co natáčí D&D. Jo. To beru. Já nekrotím draky teďko, já krotím... Krotím démony v podsvětí řeckým. Okay, tohle nechci, ale kurva. Hydru jsem s tím dál. Kdyby je 120 fps na Twitchi. Myslím, že spíš by byl lepší, bylo by dobrý, kdyby byl lepší bitrate. To je čupka. Bitrate a 120 fps to jde ruku v ruce? No nejde no. Your critical effect deals even more damage. Critical beast do armoru. Au. Píča. Držíš řecký podsvětí a přitom řecký název překládáš do angličtiny jako Hades. To není překlad, to není překlad, to je výslovnost, to je něco jiného. Spleteš pojmy a dojmy.
O! Dva bohové naraz. Koho si vybereme? Critical chance 2%. To je dost. Tak. Teď jsem si vybral Artemis, Dionysus je naštvaný. Já nemůžu ještě Serbovi dát drink. Ještě jsem nenašel způsob, jak mu to tam dá. Damage resistance. O, 100 coinů. Remain exactly where you are. But they can act mods. Míň jak půlka, to není moc. Ok, dáme si upgrade Poseidona. Do prdele, Medusa. To se aspoň hejbe pomalu. Heroic. Tvůj dash dává damage animákům a ještě je odhodí. No, se to tady spojí. Rapture damage. Si dáme dole, to je dobrý. Ah, nektar. Ve svatyni mu to dáš vedle Hadese. A... Mnou to nešlo dát. Ale tak zkusím s ním pokecat a uvidíme, jestli to půjde tentokrát, no. Ještě jen poslední. Ha,
Upgrade životu, upgrade poweru, Hermes. Oh, další studánka. A rovnou do shopu, to by mohlo být ještě jedno požehnání. Tyve, chci upgrade, nebo... asi jo. Kurva, to už je boss fight. Jo. Kurva, to je fakt silný. Respekt, díky moc za nový, jo, díky šéfe. Už mám skoro 500. A útoky. Healing. Se mi neobjevil chaos tadyhle ten run vůbec. Everything's so green. Vezmeme znovu Artemis. Výbušný vozečky skurvený. Tady giftneme. Lady Artemis. Hey, thank you for this, really. Lady Artemis, you honor me. Ah. Sheep jsem získal. Duo, hangover, mají větší šanci na kritikál, dash strike dává větší damage. No, proč ne? What a team. Oh, upgrade bouchačky, to beru.
Piercing. Tvůj útok je burst. A nemusíš nabíjet. A rychlejší útoky a plus 6 nábojů. Nice. O, oh, tak to je lahůdka. A kdo tady dělá upgrady? Poutník. Kiss of Styx. Death Defiance. Attack na damage 60 na 10. Dionysus. Já nemám na to, abych si něco koupil v obchodě, vezmu Dionysa. Do píči, Minotaur! A on pak bude mít méně životů v tom boss fightu, když seš proti dvěma. I don't think so. Teď šurák, ty vole. Ještě se vrátí, já nevím, jestli je porazím. Jsou docela těžký tyhle chlapci. No, jenom 38 HPček, no. A nemám už druhý obživení. Bonusový dash, to beru, se vždycky hodí. Ještě jeden upgradeíček nějaký schopnosti. Tyhle typky, kámo, si to vždycky vykástějí jak svině. Plus 6% plus. A konečně.
this curse. Už mám těch 500. Do píči. Kurva, fix. On Quare není... Já nevím, proč jsem najebal všechny ty upgrady do toho Quareu, ty vole, protože jsem hotovo, jsem s ním šel doslova jeden rána, hnedka jsem tam dal všechny upgrady, jak totální degenerát. Tough luck. My records indicate that you've collected earnings based on some of your accomplishments there. What, you mean the bounties that you've offered up to anybody capable of beating Meg and all your other guardians? They must do better than they have, else they... Be sure to add those to the list of... Enough! Get out! Enough! Hail, Prince. Achilles, I ran into Meg's sisters out there. They have not earned the right, lad. Nor expressed it. That's what I was afraid. Bůraš se štítem je skvělej. Jo, já vím, no, štít je boží. Když najdeš upgrady na něj přímo skrze ten rán, tak to je bomba. Hany si jík za 2 roky, díky, kamaráde. Máš ověřený Vávra drink samotným danem, takže ty 2 roky stály za to.